tam, konečně vyhlašujeme týdnovou soutěž. Kdo koho vylosujeme, vyhraje dva z těch náramků, který já vyberu. Tak, asi nejdřív vyberem náramky. Tak, jako první náramek pro výherce bude tenhle tam a druhý bude takovejhle dřevěný. Já jsem zvědavá, že to vyhraje. A já jdu losovat. Mám ten správný lístek. Je to Sandra Přerov.